Ahoj všichni, dneska se budeme bavit o jedné z největších celebrity kontroverzí poslední doby. O kauze, která vznikla na TikToku, rozjela se během pár hodin a nakonec skončila u právníků. Bude řeč o Hailey Bieber, o jejím brandu Rode, o virálním TikToku, který rozebíral její manželství a hlavně o tom, jak se z jednoho repostu stal právní problém. Teď si povíme něco málo o Hailey. Hailey Bieber, rozená Hailey Baldwin, se narodila 22. listopadu 1996, tudíž v současnosti je jí 29 let. Je to modelka, zakladatelka brandu názvem Rode, manželka Justina Biebera a aktuálně miliardářka. Také se často u ní říká, že je to nepo baby, ale nechte mě to vysvětlit. Když se říká, že někdo je nepo baby, myslí se tím člověk, který se dostal k příležitostem hlavně díky rodinným vazbám. Typicky díky třeba herců, hudebníků nebo producentů, které mají snazší přístup ke kontaktům, agentům a médiím. Neznamená to ale automaticky, že jsou netalentovaní, ale že prostě startovní čára byla mnohem blíž cíli než u ostatních. Hailey teda vyrůstala ve Spojených státech, převážně mezi New Yorkem a Los Angeles, podle pracovního vytížení rodiny. Hollywood teda pro ní nebyl sen z dálky, ale prostě každodenní realitou. Zároveň můžeme o Hailey říct, že je dcerou velmi významného hollywoodského herce, což je teda Stephen Baldwin, nejmladšího z bratrů Baldwinových. Rodina Baldwinu je dlouhodobě známá herecká dynastie, to znamená, že Hailey měla přístup ke kontaktům a hluboké pochopení pro to, jak funguje mediální svět a Hollywood celkově. Zároveň je veřejně doloženo, že její otec měl v minulosti finanční problémy, zejména tedy mezi lety 2009 až 2014. Takže Hailey bylo odmala do hlavy vtlačováno, že dobrá reputace znamená dobré peníze a udržení. Co se týče náboženství, tak rodina Baldwinových je známá silnou křesťanskou vírou. Hailey teda byla vychovávaná konzervativně a s důrazem na manželství, loajalitu a rodinné hodnoty. Tohle je hodně důležité při pochopení, proč tak silně lpí na manželství a proč se vyhýbá veřejným konfliktům, i když se teda já upřímně myslím, že některým věcem šla jednoduše naproti a to se jim dalo lépe vyhnout. Jak už jsem říkala, tak Hailey sama o sobě je velmi významná modelka. S tím teda začala už velmi mladá, i přestože modeling je teda tvrdý svět, postupně si vybudovala image klidné, kontrolované ženy, která působí, že neřeší malichernosti. Jenže tenhle typ image má jednu velkou slabinu a to je to, že když se něco pokazí, vypadá to vypočítavě. Teď se ale pojďme podívat na začátek o její značce, protože v roce 2022 si Hailey založila skincare značku Rode. Myslím si, že hodně lidí ji znají. Je hodně propojená s jejím jménem a hlavně závislá na její reputaci. It looks very cute on all of our mirrors while we film our content. A myslím si, že si hodně z nás určitě minulý rok všimlo, že se z Hailey stala takzvaná self-made miliardářka, protože dne 28. května 2025 bylo oznámeno, že společnost Elf Beauty kupuje většinový podíl v Rode. Když se podíváme na hodnotu obchodu, tak je to až 1 miliarda dolarů a je to teda zhruba 800 milionů ihned a 200 milionů podle výkonu značky. Ona ale stále zůstává kreativní ředitelkou a převážně tváří značky. Když už se teda ale podíváme víc na tu kontroverzní stránku, tak ta byla hodně způsobená tím, že se k ní neustále vracela minulost, a to především bývalá přítelkyně Haileyho manžela Justina Biebera. Vztah mezi Selenou Gomez a Justinem Bieberem trval s přestávkami a že jich teda bylo nespočet od roku 2010 do roku 2018. Určitě jsme tento pár skoro všichni znali a hodně byl veřejně intenzivní, komplikovaný a emočně náročný. A Justin i později otevřeně mluvil o nezralosti, různých psychických problémech a závislostech. Ale ani samotný rozchod těchto dvou nezastavil fanoušky mezi takzvaným šipováním a jejich spojováním dohromady, což si myslím, že je také hlavní kámen úrazu toho, proč už Hailey několik let čelí kritice. I dnes stále najdeme ještě aktivní účty na tyto dva a většinou tyto účty nesou název Team Jelena nebo Jelenátors, což vzniklo spojením dvou jmen, tedy Justina a Seleny. Upřímně nevím, jestli to čtu dobře, buď je to Jelenátors a Jelena a nebo prostě Jelenátors. Ale v roce 2018 přichází zlomový moment, protože v březnu se definitivně rozešel Justin se Selenou a už v létě se veřejně objevuje s Hailey a na konci roku mají už civilní svatbu. Za mě je to teda šílená rychlost a proto se dodnes spekuluje o možném časovém překrývání těchto dvou vztahů. A u mnoho fanoušků to tedy i vypadá, že si Justin vybral rychlou stabilní volbu. Je potřeba ještě zmínit, že Selena dlouhodobě trpí vážnou nemocí zvanou lupus, což je autoimunitní onemocnění, které obnáší spousta komplikací. A Selena také veřejně uvedla, že je dost pravděpodobně, že nemůže mít své biologické děti kvůli nemoci jako takové, silné medikaci a kvůli transplantaci jedné ledviny. Otěhotnění by mohlo pro ní být dost rizikové a jak už asi všichni víme, a jak nám to může vlastně i dojít, je to, že Justin děti vždy mít chtěl a tak se tomu i stalo a v druhé polovině roku 2024 Hailey porodila jejich zdravého syna, který se jmenuje Jack Blues Bieber. Teď ale zkusíme více nahlédnout do různých afér samotné Hailey a dáme si pár příkladů a trochu
je společně rozebereme. První je teda aféra s obočím, jo, zní to fakt divně, ale nechte mě to vysvětlit. Dne 22. února 2023 Selena Gomez zveřejnila TikTok o přelaminovaném obočí. I accidentally laminated my brows too much. Tohle samotné video by asi ani nebylo tolik zajímavé, kdyby se k tomu nedostala reakce Hailey a fanoušci by z toho nevytvořili kauzu. Ten samý den Kylie Jenner, což je velmi blízká kamarádka Hailey, sdělila Instagram stories Hailey Bieber, kde spolu facetimujou, mají tam výrazné obočí a je tam k tomu text This was an accident, což je v překladu byl tohle omyl. Fakt je, že story existovalo a internet to vnímal jako narážku. Hailey ale nereagovala a tím se upevnil obraz tiché narážky na Selenu. Jak už jsem teda několikrát zmiňovala, tak Hailey je v manželství s Justinem. Ale je tu pár trochu takových divných věcí a to třeba to, že Justin Bieber od roku 2019 otevřeně znovu mluví o depresích, vyhoření, tlaku slávy a různých závislostech. Internet teda dlouhodobě analyzuje jejich dynamiku a vzniká takový divný pomyslný narrativ a to, že Hailey znamená stabilitu a Justin nějaký chaos. Teď už se ale společně přesuneme k hlavní kontroverzi a to je tedy TikTok Julie Tays. Na začátku roku 2026 zveřejnila tiktokerka Julie Tays video, ve kterém analyzovala toxické celebrity vztahy, což je její normální content na TikToku. Součástí byla ale i analýza vztahu Hailey a Justina. A myslím si, co je důležité zmínit, je to, že video nepřinášelo nějaké nové informace. Myslím si, že většina věcí, co ona řekla, si většina lidí stejně domýšlela nebo mohla domýšlet a hlavně šlo o subjektivní analýzu veřejného chování. No better example than Hailey Bieber and Justin Bieber. People wonder how this relationship is still lasting. It is because Hailey is a tolerant, codependent woman. Hailey will never leave Justin. She is a stayer. I know some of y'all love Justin. Justin is an addict. You cannot be a good partner or an equal partner when you are in addiction. And in my opinion, an addicted partner is always an abusive partner. A teď už konkrétně k tomu repostu a co víme a co ne. Údajně dne 10. ledna 2026 si uživatelé TikToku všimli, že video Julie Tays se objevilo v repostech Hailey Bieber. Co je ověřené je to, že více lidí tvrdí, že repost vidělo, což já jsem ho sama viděla, měla jsem ho i dokonce ve For You page a ještě zhruba tak 3 dny zpátky jsem ho tam prostě měla, ale teď už ho tam záhadně nemám. Neověřené je to, zda šlo o omyl, o glitch nebo nějaký úmysl. Pak ale nastal takový menší problém a tím se vlastně rozvířila celá tahle kauza. Přišel v podobě instagramového story, kde Hailey tvrdí, že repost nikdy neudělala a že ti, co tohle řeší, jsou jen znudění. Upřímně já si myslím, že kdyby Hailey nereagovala vůbec, tak by udělala líp, protože tento krok s repostem by mohl sice působit na některé lidi jako volání o pomoc, ale spíš vzhledem k jejím dalším repostům si myslím, že si může většina lidí myslet, že to sdílela z vtipu, což jsem si i z začátku myslela já, protože když se podíváme na její další reposty, tak tam má třeba videa, kde někdo upravil Kylie Jenner v AI a tancuje tam jak nějaký šílenec. No ale tímhle to prostě nekončí a Hailey se rozhodla samotné Julie poslat Cease and Desist letter. Teď vám rychle vysvětlím zjednodušeně, co to tak znamená. Cease and Desist je teda právní výzva, není to teda rozsudek, ale je to způsob, jak vyvinout na danou osobou tlak. V překladu to znamená přestaň šířit tento obsah, jinak budeme podnikat další právní kroky. A že dotčená osoba je ochotná jít do konfliktu. Později vyšlo najevo jako reakce a vyjádření, že Julii samotnou to nezajímá a video rozhodně mazat nebude, protože má pocit, že se jí Hailey jen snaží umlčet a má zakázáno vyjadřovat svůj názor. Celkově reakce ze strany Julie působila velmi sebevědomě a jistě v tom, co dělá. Proč to vlastně internet pobouřilo, je fakt, že jde o jednotlivce versus miliardářka. A video bylo označeno jasně jako názor a místo vysvětlení přišla hned právní hrozba. A internet to vnímá jako snahu umlčet kritiku. Proč si myslím, že tahle kauza tak velká, je proto, že se to vlastně dotýká manželství a hlavně to možná může potvrzovat nějaký dlouhodobý narrativ, který koluje o Justinovi a o Hailey. Hlavně také přichází v době miliardového dílu. Možná šlo o nějakou chybu, možná šlo o nějaký glitch nebo šlo o moment slabosti ze strany Hailey. Já teda upřímně mám názor dost neutrální. Myslím si, že Hailey klidně mohla chtít jen skopírovat link na toto video a omylem video repostla. Ale to stále nevysvětluje fakt, že repost se u ní stále zobrazuje spousta lidem a hlavně mi nedávají smysl její kroky po právní stránce. Ale co je jisté, je, že v éře internetu, zvlášť teda u známé osoby, nikdo nemá kontrolu nad příběhem, který může kdokoliv kdykoliv vypustit do světa a vlastně jenom nad tím, jak na něj bude reagovat. A právě tahle reakce spustila největší debatu. Pokud jste video dokoukali až sem, tak mi do komentářů můžete napsat srdíčko pro algoritmus anebo názor na celou situaci a jak si vlastně myslíte, že to bylo. Děkuji moc za zhlédnutí a pokud se vám video líbilo, můžete tu zanechat like a odběr a vidíme se u dalšího videa, takže čau!